Jedl a jel. Jedl je ham, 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 ale bylo to. Bylo to včera. On včera jedl české knedlíky. Ona včera jedla českou polévku. A my jsme včera jedli české tvarušky. Je to od infinitivu slovesa jíst. Jel je autem. Jela jsem autem. On jel včera se mnou. Jeli jsme spolu autem. Z infinitiv slovesa jet a bylo to včera. Takže pozor, jestli se učíš česky, tohle bývá často problém. A ty to teď umíš.